Zeman pohrdá lidmi, není sociální demokrat, říká muž, který ví, co to je stát na vrcholu a odcházet. Ministr, premiér, eurokomisař. 4 roky šéfoval poradce expremiéra Sobotky. Proslavila ho věta "zdroje jsou", kterou v roce 2002 lapidárně smetl Václava Klause v jedné z předvolebních televizních debat. Dnes je ředitelem Masarykovy demokratické akademie a říká, ta plná politická sezóna pro mě skončila a kandidovat už se nikam nechystám. Vladimír Špidla je mým hostem. Dobrý den. Dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu pozdraví Barbora Techicíní. Osobnost plus. Tak pane Špidlo, platí to stále, že ta plná politická sezóna pro vás skončila? Je to platí. Definitivní? To platí. To znamená, ani kdyby vás dnes někdo vyzval? Ne, myslím si, že ne. Teď už opravdu jsem ve věku, kdy rozhodně už je správné to předávat jiným. Takže ze všech možných důvodů, včetně tohoto, už nemíním se angažovat v politice jako politická osobnost v nějaké významné funkci. Nevýznamné, ano. A nevýznamné, já nevím, na úrovni obecního zastupitelstva nepochybně ano, ačkoliv to je jiným způsobem významná funkce. To ano, taky jsem kandidoval, dostal jsem sice dost preferenčních hlasů, ale protože sociální demokracie měla katastrofální výsledek, takže jsem do zastupitelstva nebyl zvolen. Ale třeba toto jsou věci, které bych ještě určitě přijal, kdyby byla příležitost. Vy jste v létě letošního roku, konkrétně v červnu, jste řekl, že se hlásíte k sociální demokracii, kterou představuje předseda Hamáček. A ptám se, to stále také platí? To stále platí. A to znamená, že jeho postupy jsou vám blízké. Speciálně teď mě zajímají ty postupy kolem Babiše, vlády a tedy. Pochopitelně, když jste v nějaké špičkové funkci, a to vím velmi dobře, tak jste konfrontován s množstvím věcí, které jsou protichůdné, které musíte vyvážit, a nahlíženo zvnějšku se může vynořovat lecjaká kritika. Ale tak, jak to doposud vidím, tak s Janem Hamáčkem souhlasím. No, mám pocit, že sociální demokracie vyvažuje, až se vyvážila do totální nečitelnosti a nesrozumitelnosti, speciálně pokud jde o premiéra. A tak to si myslím, že ne, protože sociální demokracie si udělala své stranické referendum, to reálně proběhlo, účastnilo se jich opravdu velké množství straníků, ukázalo se, že strana je aktivní a výsledek, sice jednoznačný, ne stoprocentní, ale jednoznačný byl pro vstup do vlády. A od toho okamžiku se nic úplně zásadního nezměnilo, čili je třeba přijmout důsledky toho, co jsem učinil. Jasně, ale pokud podle vašeho názoru se nic nezměnilo, tak proč sociální demokracie nepodpořila vládu například? No, protože v každém případě, když vstupovala do vlády, tak vždy se snažila symbolicky i věcně vyjádřit, že nedává předsedovi vlády biankošek. Takže a proto to nepodpořila to vládu, jaké je? To byl, no, nepodpořila, umožnila ovšem existenci této vlády. A ano, ukázala určitý odstup od jejího předsedy. Myslím si, že v okamžiku nějakého politického rozhodování to bylo docela dobře udělané. To znamená, myslíte si, že voliči sociální demokracie pochopí, proč jste nepodpořili vládu, ve které nejste? Že voliči sociální demokracie se opravdu zabývají jinými věcmi. No, máte 7% preference, tak to vypadá, že... To ano, protože pochopitelně procházíme teďka obdobím, kdy obdobím, nebo procházeli jsme obdobím velké krize a teď ještě jsme se rozhodně nedostali na nějakou vzestupnou dráhu. Ale přesto si myslím, že voliče sociální demokracie zajímá opravdu něco jiného. A myslím si, že jedno z takových témat je třeba dlužní otroctví, které vytváří prostě obrovský rozsah exekucí. Já bych se ještě vrátila u premiéra a účasti ČSSD na téhle vládě, jestli mohu. Pan Hamáček, za kterým stojíte, taky vyzval premiéra,
aby odešel, ale v podstatě, když neodejde, tak ve vládě sociální demokracie podle všech vyjádření zůstane. Tak to čtete jak? Nebo volič to má číst jak? No, že chceme udělat, že sociální demokracie chce udělat to, to, co dostala do vládního prohlášení. Protože to se nakonec počítá, ne nějaké jako jemné finesy a nějaká hra jako v nějaký reality show. Ne, počkejte, vy si myslíte, že účast nebo neúčast Andreje Babiše na vládě je nějaká finesa? No, postupy, to, jestli prostě někdo někoho podporuje, nepodporuje, jestli má s ním lepší nebo horší vztah, to je politika v úzkém slova smyslu, ale sociální demokracie musí a vždycky měla jako obsah politiky, že chce změnit situaci lidí. No a i některé věci, které se odehrávají teď, tak ukazují, jsou jasné, situace lidí v tomto případě zlepšuje. Rozumím, řeknu, že Vladimír Špidla je dnešním hostem Osobnosti Plus. Já jenom nerozumím tomu, jestli sociální demokracie je tedy dnes ve stavu takovém, že svůj program bude prosazovat s kýmkoliv, že jí bude jedno, jak moc klesají její preference, protože si bude myslet, že ona ví nejlépe, co chtějí lidé. Tak není to zase tak, jak to formulujete, to není pravda. Za prvé preference, jakkoliv to není nějak zásadní změna nebo nějaké zásadní zlepšení, jak jsou zjevně stabilizované. Prostě ale na jaké úrovni? No, pohybují se kolem 9%. Nemůžete si myslet, že politické změny se odehrávají během několika týdnů. My jsme se prostě dostali velmi hluboko a z tohoto se... Čili vy si myslíte, že jste v tuto chvíli na vzestupné trajektorii? Ano? Já si nemyslím, že jsme na vzestupné trajektorii. Tomu by odporovali průzkumy. Protože to nevím. Já vidím, že došlo k jisté stagnaci. Jo? Že se to pohybuje stále mezi, řekněme, 7,5 a 9%. Nahodile někdy je to o něco lepší, ale pořád prostě ta linie je stejná. Ale přesto si myslím, že je z hlediska sociální demokracie správné a racionální prostřednictvím vlády, protože to je nástroj, zlepšovat situaci lidí a prosazovat určité principiální sociálně demokratické postupy. Rozumím tomu dobře, že prostřednictvím vlády v čele s Andrejem Babišem. Do vlády s Andrejem Babišem jsme vstoupili na základě stranického referenda. Já vím, jak jste tam vstoupili, to jste řekl. S tímto cílem. Tehdy jsme se rozhodli, že prostřednictvím vlády Andreje Babiše se pokusíme zrealizovat maximum z politických představ sociální demokracie. Jinými slovy, to spojenectví s Andrejem Babišem by mělo podle vašeho názoru trvat. Je to spojenectví, které je nástrojem a myslím si, že bude trvat po celou dobu volebního období. Ne. Co bude po volebním období, to se je otevřená záležitost. Ale jakékoliv spojenectví je nástrojem, rozumíte? No samozřejmě, že ano. Protože jakékoliv spojenectví je nástrojem, toto spojenectví s Andrejem Babišem při zvážení všech stínů a světel usoudila sociální demokracie, jasně, že je nástrojem, který je vhodné použít v této politické konstelaci k politickým cílům. Jasně, čili teď na tom sjezdu, který přijde na konci tohoto týdne, už se podle vašeho názoru nebude o ničem zásadním, kromě předsedy, rozhodovat. Všichni si myslí to samé. Sjezd na konci týdne není, sjezd je někdy v březnu. Teď nezačíná v neděli žádné jednání sociální. Tak za to se omlouvám. Jako bude normální ústřední výbor. To ano, který se schází jednou za měsíc, jednou za dva měsíce. A tam se ještě nebude rozhodovat o tom, kdo bude kandidovat, nekandidovat na šéfa? To ještě ne. Ale v každém případě víme, kdo se tam hrne nebo hlásí. No, to je něco jiného. A já se ptám, připomeňme pan Zimola, připomeňme pan Chovanec nejspíš, připomeňme pan Hamáček nejspíš. A z této trojice stále vaše sympatie jsou s panem Hamáčkem.
Jak už jsem se vyjádřil, já jsem podpořil a podporuji pana Hamáčka, ale ten výčet, který jste udělala, zdaleka není uzavřený. Vím, ale tohle jsou nejvýraznější jména, která se tam objevila. Teď se objevila, ano. Ale za měsíc bude ta situace významně jiná a určitě tam budou i jiná jména a budou opět výrazná. Dobře, no a není pravděpodobné, že když teď vy podporujete pana Hamáčka, takže u toho zůstanete? Já se jenom ptám, jestli... Co myslíte tím zůstanete? Já obecně jsem sociální demokrat, opravdu přesvědčením, a podporuji sociální demokracii jako určitý politický proud. V tento okamžik vidím, že předseda strany v širším slova smyslu zastupuje to, za co já se angažuji. Nemám nejmenší důvod, abych cokoliv přehodnocoval. No vy si myslíte, že pan Zimola by to nezastupoval třeba? Takhle obecně řečeno totiž to mnoho neříká. Ano, nejsem si jist, že by pan Zimola zastupoval skutečně tu emancipační linii, kterou sociální demokracie má. Vladimír? Myslím si, že jeho představy jsou poněkud užší. Vladimír Špidla, dnešním hostem Osobnosti Plus. Řekněte, jako řadový člen sociální demokracie, prožíváte to, co se děje teď na politické scéně, nějak výrazně, nebo už se díváte opravdu jen zvenku? A tak samozřejmě, že to prožívám výrazně, protože jsem pořád členem sociální demokracie, působím v místní organizaci, tak to jsou věci, které vás vždycky vedou k tomu, abyste se angažovala. A to je jedno, na jaké úrovni. No a nejste upřímně teď opravdu trošku nesvůj z toho, do jaké situace se ta partaj dostala? No tak samozřejmě, že jsem nesvůj. Kdo by nebyl nesvůj, když strana, která měla normálně výsledky kolem 30%, má kolem 7%. Ale na druhé straně v dějinách politických stran a politického života to není nic neobvyklého, že máte prostě období, dlouhé období slabosti, kdy se musíte znovu dát dohromady. A já si myslím, že to sociální demokracie dokáže. Jasně, a je to taky problém. Běžné, že vládne sociální demokracie ve vládě, a to je naposledy, co se toho dotýkám, toho jména Andrej Babiš, ale že vládne s trestně stíhaným premiérem, jehož případy se šetří a on tudíž má pod sebou všechny ty složky, které se na tom šetření podílejí. Nemá pod sebou všechny složky, které se... Jako premiér. Ale jako premiér. Premiér není. Premiér je pouze ten, kdo organizuje vládu. Ústavní. Vy tomu věříte? Ale teď jsem zažil několik premiérů a sám jsem byl premiérem. Čili, že oni nezasahují do ničeho, co je pod nimi? Přímo nemůžou a záleží to vždycky na tom, jak odhodlaný je ministr. Tu přímou odpovědnost ústavní, čili klidu, má ministr. Premiér ho neřídí, nemůže mu dávat příkazy. Ministr je v tomto směru zcela nezávislý a je povinen se chovat v rámci svého ústavního mandátu. Já myslím, že to říkáte ministři, hezky podle skript. Ale a to já taky se... ministři dělají opravdu, v české vládě. Jinými slovy, věříte tomu, že vyšetřování případu kolem Andreje Babiše běží úplně stejně, jako by běželo, kdyby nebyl premiér? Ale věřím tomu, že policie a soudní systém jsou nezávislí. A že to není, ani v tomto případě nemám nejmenší ideu a nejmenší hypotézu, že bych si myslel, že věc je tímto způsobem znehodnocena. Prostě ty systémy jsou nezávislé. Není to poprvé, kdy významná politická postava se octla v policejním vyšetřování. No asi poprvé, kdy je to premiér, no, je to který poprvé, zůstává ve funkci. Ano, je to poprvé, kdy je to premiér, ale byli to ministři už, byli to hejtmani a podobně. No ale čili, odcházeli, ne? Čili, nezůstávali ve funkci. Čili vidím zcela zřetelně, že ústavní systém si s tím dokáže poradit. Čili nic není špatného na tom, když trestně stíhaná osoba šéfuje vládu. Já se ptám, jestli to takhle doopravdy podle vidíte. Podle mě to je věc, která je sporná, která pochopitelně není nic, co by člověk mohl považovat za normální. Na druhé straně povolební situace byla určitým způsobem definovaná a sociální demokracie zvolila toto hledisko, které má svou racionalitu.
Řekněte, pane Špidlo, čím teď nejvíc žijete? Co vás zajímá úplně nejvíc nebo baví úplně nejvíc ve vašem životě? Tak nejvíc mě zajímá problematika digitalizace a umělé inteligence, která prostě zcela zradikalizuje náš život, a to nejenom ekonomický, ale obecně. A je to věc, která je do té míry radikální, že těžce je srovnatelná s průmyslovou revolucí, jo, která taky úplně převorala společnost. A myslím si, že zvládnutí sociálních důsledků je jedna věc, a podpora toho, aby České republice neujel vlak, je druhá věc. A já mám dojem, že vlak nám ujíždí, že tomu nevěnujeme dostatečnou pozornost. Mluvíte teď o vládě? Mluvím i o vládě. Mluvím tím o vládě. Vidím, že se prostě různým způsobem diskutuje na různých úrovních, ale nezaznamenal jsem ještě takovou tu pevnou vůli a odhodlání, která by se za to postavila. Zapochyboval jste někdy o tom, jestli vůbec politika jako taková byla vaším šálkem čaje, nebo jste o tom nikdy nepochyboval? Nikdy jsem o tom nepochyboval. Já jsem se do politiky dostal sice pod tlakem událostí a pak jsem se snažil ze vší síly věci zvládat tak, jak jsem považoval za správné. A když to vezmu zpátky, tak samozřejmě hodnotit vždycky každého politika nakonec hodnotí dějiny. No a já tak tam rozhodně najdu věci, které měly smysl a věci, které třeba jsou složitější. Já teď jsem nenarážela úplně na to, co jste tam dokázal nebo nedokázal. Ne, ale tím jsem chtěl říct, že prostě jestliže v činnosti, kterou děláte, máte pocit, že jste přece jenom některé věci, které mají cenu, prosadila, tak ji nespochybňujete. Jo. Takže můj zážitek z politiky je, že jsem z ní neutíkal a nehroutil jsem se. A cítil jste se v ní dobře? Nemůžete se cítit v pravém slova smyslu dobře v politice, protože to je extrémní pozice. Ale je to tak asi jako, když děláte nějaký extrémní sport. V okamžiku, kdy jste v tom plném výkonu, tak nevím, jestli je to příjemný. Jo? Ale přesto to děláte. No, jasně, ale existuje spousta politiků, kteří i v těch extrémních chvílích tohoto extrémního sportu, řekněme, se cítí jak ryba ve vodě. No to je otázka, jestli to tak doopravdy je. Jo? To je opravdu otázka. Ale u vás to tak nebylo. V některých okamžicích, které byly těžké, jsem se cítil docela dobře a věděl jsem, že to jde. Jindy samozřejmě v některých šarvátkách ne, ono to taky hodně závisí v podstatě na momentální formě. Když se podíváte prostě na ta různá střetnutí a okamžiky, tak vidíte okamžiky, kdy jste byla vnitřně silná, kdy to šlo, a pak najednou ani nevíte proč. Vidíte prostě neúspěchy, které byly, a zřejmě v ten okamžik jste byli buď unavený z formy, nebo já nevím co. Prostě který takový okamžik vás nejvíc mrzel? A tak asi mě nejvíc mrzelo to, že jsem špatně odhad, že Miloš Zeman chce kandidovat na prezidenta. To je, on mě asi 16krát ujistil, že nechce, a já jsem mu to uvěřil. To se s váma mimochodem tahne, protože ten nesoulad mezi vámi dvěma zjevně pramení právě z tohoto období, kdy jste se naposledy viděl s Milošem Zemanem napřímo. To už musí být let, ne? Ne, to je let. A vlastně ta hlavní chyba, kterou asi, když už o tom mluvíme, tak kterou já považuji za opravdu velkou. Prostě v zásadě jsme byli dohodnuti, že, a počítal jsem s tím, že kandidovat bude Otakar Motejl, což byl vhodný kandidát, který by dokázal určitě se uplatnit ve sněmovně. A v okamžiku, kdy poměrně překvapivě strana vyhrála volby pod mým vedením, tak já měl příležitost, kterou má každý vítěz na začátku, řekněme 2 nebo 3 měsíce, může rozhodnout některé věci a může rozhodnout definitivně. A já jsem v tu dobu mohl rozhodnout otázku prezidentského kandidáta. A protože jsem měl obavu ze složitých koaličních jednání
a myslel jsem si, že ta dohoda kolem Otakara Motejla je pevná, tak jsem to prostě na tom prvním ústředním výboru neudělal. Kdybych to udělal... A to je to, co stojí u zrodu toho nesouladu mezi vámi a Milošem Zemanem. Je no, to tak? Ano, tohleto období. Tak myslíte si obecně, že přímá volba, která byla nakonec schválena a kterou tu praktikujem už dvakrát jsme ji praktikovali, že je to pravé ořechové? Podívejte, přímá volba je naprosto normální ústavní systém a je v zásadě neutrální. Přímá volba je v Rakousku, který je vysloveně parlamentní republika, žádný problém. Přímá volba je ve Francii, přímá volba je ve Finsku, jestli se nepletu. Jo, čili přímá volba je přibližně stejně rozšířená jako nepřímá. A vždycky musíte uvažovat o tom, co bylo příčinou. A příčinou byly ty strašlivé šarvátky, které se odehrávaly ve sněmovně, které svědčily o tom, nebo vyvolávaly hypotézy o tom, že jsou věci zkorumpované a já nevím, co všechno. Čili ten obraz byl do té míry nechutný, že se zdálo zvolit jiný systém volby jako vhodné řešení. A zdá se i teď? Nemám žádné výhrady. Prostě je to běžná ústavní zvyklost, jak už jsem řekl, asi možná tak polovina státu volí přímo, polovina nepřímo. Čili vás neznervózňuje to, že na rozdíl třeba od Francie a od jiných západoevropských zemí jsme prostě evidentně jinak náchylní k marketingu a tak dále. Víte, co myslím? Já vím, ale všechny, zase to je moje opravdu velká zkušenost, kterou člověk získá s časem, prostě komplexní změny, než nějakým způsobem dozrajou, tak potřebují 2-3 sezóny, než prostě opravdu se třeba zvnitřní mezi všemi občany princip. Ne, já tomu rozumím, ale když jste o Miloši Zemanovi řekl, že jste ho nechtěl za prezidenta a že ho považujete za nebezpečného, to je váš výraz. No, taky jsem ho nevolil, no. No, jasně, ale já se ptám na to, jestli si myslíte, že kdyby volili prezidenta parlamentní komory, tak není menší riziko v tom... To teda není. Není? Ne, to fakt není. No, já si jenom nedovedu představit, že by se poslanecká sněmovna shodla na Miloši Zemanovi, proto se ptám. Ale je pravda, že to může v určitý moment vést k tomu, že na nějaké osobě se neshodne, ale to neznamená, že se neshodne na osobě, která je prostě nakonec se ukáže v její politický koncept, že není šťastný. To prostě jakoby kvalita výsledku přímé volby a kvalita výsledku nepřímé volby je věc, kterou nikdy nedokážete posoudit, protože k tomu je velké množství různých prostě elementů, které se musí... Dobře, ale neplatí teď obecně, bez souvislosti s Milošem Zemanem, nechte mě to doříct, prosím, že je případná volba jakéhokoliv extrému mnohem více možná v přímé volbě než v parlamentní? Ne v dvoukolové. V jednokolové volbě byste měla pravdu. Ale ve dvoukolové ne. Protože ve dvoukolové volbě je vždycky vidět, že ti nakonec to musí být kandidáti, kteří dokáží vytvořit většiny. Jo? A do těch prvních kol oni vstupují, když to jde dobře, tak z 30%. Takže dvoukolová volba riziko extrémů potlačuje. Řekněte, chybí vám doba, kdy jste měl reálnou moc? Nechybí. Vás nebavilo přetavovat vaše ideje, myšlenky? Ale to ano, to mě samozřejmě... No, tak jak vám to může nechybět? Protože prostě existuje k tomu, abyste se nějakým způsobem uplatnila, existuje tisíce jiných cest. Jo. Ano, pro politika je moc nástroj. A když ho máte, jako třeba nějaký dláto pro hřezbáře, a když ho máte, tak ho využijete. Samozřejmě, že ano. Ale nemusíte ho mít. To je to, proč vlastně tu moc chcete dostat, když jste politik jaksi v demokratickém kontextu, ne pro nějaký vnitřní uspokojení, ale protože je to jako, když má malíř barvy. Že jo? To je zřejmý. Ale nemusíte to mít. Můžete dělat grafiku.
Ne, ale já si myslím, když to někdo okusí, už jenom krátce, takže bez ohledu na to, jestli to nazveme droga nebo nedroga, ale prostě jakmile okusíte to, že myšlenka může být činem s výsledkem, tak se vám z toho nechce, ne? Ale to víte, že ne, že jako úplně snadno se z toho neodchází. Ale když se mě ptáte, jestli mi to chybí, tak nějakým existenciálním způsobem ne. Prostě. Ne, já jsem se emocionálně. Jako netrpím. Netrpíte. Rozhodně ne. Takže netrpící Vladimír Špidla byl dnešním hostem Osobnosti Plus. Já za to moc děkuju. Díky, že jste přišel. A shledanou. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Tachecí.